Co je to vtip? Co je to humor? Jak vymyslet vtip? Jaká jako definice vtipu by měla být jako nějaký nastavení nějaký reality, která se následně zboří taky nějakou realitou. A ten moment, kdy se to zboří, tak by se měl nazývat jako nějaký punchline. V podstatě je to logika narušená jinou logikou. Dobrý vtip by se tě měl nějak týkat. A nebo možná nemusel. Že kdyby byl žid, tak by mě štvaly vtipy o židech. Zkusím vymyslet vtip a nekopírovat. Fakt jako vymyslet vtip. To je lítá beruška. Možná se naopak jako nějak nevyvarovávat absurditě a právě tvořit tu absurditu. Vytvořit něco absurdního, nebo až tak absurdního, že to je vtipný. Zkusit třeba něco, co se mi v životě stalo, že mi to jako bude bližší. Hej, to prostě nejde. Jak mám do prdele vymyslet vtip? A když už udělám vtip, tak aby byl vtipný pro ostatní a nejen pro mě. Šla malá Anička po přechodu a srazil jí nákladák. Tak ne, tak ať je mi to blízký, šel malý Kubík a srazil ho nákladák. Co jsem tak viděl, tak většina stand-up komiků vychází ze svého života. Kurva, jsou vůbec vtipnej. Jak to ti komici dělají? Jak? Dámy a pánové, poprosím vás o obrovský potlesk. Na pódium přichází Daniel Ferenc. Člověk, který má největší zkušenosti s mezinárodním sexem. Největší básník z nás všech. Robin Ferro! Dobrý den, jmenuji se Zuzka Vodičková. A nyní může začít. Vizita. Moc krát děkuju, to byl můj kamarád na drogách, který se mnou vystupuje teď. Každý člověk se dokáže najíst a namazat si chleba. Ne každý dokáže udělat foie gras. Ne každý dokáže udělat hovězí bržol, nějaký prostě delikatesu nějakou. Proto lidi chodí do takových restaurací potom. Zaplatí si za to hodně peněz, ale je to delikátní. Každý člověk si umí udělat joke, hospodě nějaký. Když chceš lepší joke, chceš něco čekáš od toho něco víc, jsi má hodinu v kuse jenom hláškám a chceš z toho odcházet a pamatovat se to celý život, tak zaplatíš si vždycky na stand-up. Ale vy to děláte jen tak? Jen tak? Prostě si řeknete, já si jdu večer zaběhat a jdete běhat a běhat. Jen tak si prostě jako běžíte. Já když si půjdu večer zaběhat, tak jsem podezřelej, vole. Já jsem nikdy neměl žádný stand-up, jako víš co. Já to o sobě nerad říkám, jako že jsem stand-up komik, protože se tak neberu. Já jsem herec, na to jsem studoval, to miluju, tu práci. Ta show, se kterou prostě teďka se Štěpou vystupujeme, Už drž hubu se to jmenuje, tak by se dala brát jako stand-up představení, ale já to o tom nerad říkám, protože je to prostě soubor jako historek a fórů, které jsme se Štěpou zažili, nebo nám přijdou vtipné a říkáme je lidem. Tady v Ostravě a najednou vidím, jak na protějším peronu stojí cigoš, má akuvrtačku a vyvrtává takový ten kovový koš, ne, prostě z toho sloupu. To přišlo, vole, úplně absurdní, tak se ho ptám, proč to děláš? A on, z důvodu, piču. Vlastně, když jsem začínal, tak jsem si říkal, že abych uspěl, tak musím mít nějakou tu osobnost. A využil jsem toho svého romství, protože jsem prostě jako věděl, že to lidi to bude táhnout. Ale nechtěl jsem na druhou stranu, jakoby, aby to bylo jako trapný. Aby to nebylo rasistický, jakože jsem blbej cigán nebo něco takového, to jsem nikdy nechtěl prostě.
vtip začíná u toho, když se lidi začnou smát. Protože já můžu něco říct a ten se tomu nezasměje, protože to bude brát vážně, ale ty se tomu zasměješ. A proto by to ten vtip bude. Takže my víme, že pokud přineseme do běžné reality něco neočekávaného a je to dostatečně jako vyhypovaný, tak je to humor. Jako tak se z toho může stát humor. Když je to uvěřitelné, že vidím, že ten člověk to nějak nenastražil, že se mu to fakt stalo. Třeba mě v životě jako nejvíc jako pobaví skutečně, když někdo skutečně spadne. Opravdový pád. Existují i prostě vtipy, kterým se někdo směje, ale asi by úplně řečený být neměli. Mám malý penis a vlastně pro někoho to může být vtip, ale pro mě to může být katastrofální problém. Si záleží, komu to říkáš a jak to říkáš. Pokud se tomu nikdo nesměje, tak to vlastně vtip není. U některých lidí nevíš, jestli si děláš srandu nebo ne, že? Takže vlastně tím pádem může být každá věta vtip, záleží na tom podání. Udělej to jednou, oni se zamyslíš se něco, udělej to po druhé, to už je zvláštní, po třetí a teprve se třeba ty lidi začnou smát, ale někdy je potřeba to dělat po čtvrté, po páté, po šesté, furt se smějou, tak to budu dělat. Radost, jo, hra prostě v tu chvíli, kdy tam jsme všichni spolu a chápeme, v čem je vlastně, na čem je postavený ten vtip, tak se můžou všichni zasmát. Chápeš, jako když je prostě sraz nácků a prostě říkají si tam jako vtipy, který mají třeba za cíl trochu ublížit někomu, tak to asi není úplně v pohodě, no. Ale pořád je to vtip, kterýmu se někdo směje. A nemusí tam být vždy ta hloubka, kterou si ty popisoval. Tady ta hloubka, kde vlastně bereš nějakou tu realitu a měníš ji nějakým tím punchlinem a donutíš ty lidi se zamyslet nad tím a zboříš vlastně tu realitu, je super, ale nemusí to tak vždycky být. Někdy je občas humor daleko jednodušší. Co chcel? Jsi úplně hloupý, však si pýtal, že chce tvarohové šátečky, povedal jsem, že nemáme čokoládové rožky. Pokud se nedokážeš zasmát sám i sobě, ale baví tě si dělat srandu z ostatních nebo se smát jiným lidem, tak jsi prostě dement. A tam se z tebe podle mě potom stává i ten komik. Když se dokážeš sám sobě zasmát, sám ze sebe si dělat srandu. A vlastně mi to jako i pomohlo v hodně věcech, že? Protože vlastně díky tomu vtipu, a každém vtipu je trochu pravdy, a vlastně ti to pomůže si uvědomit nějaké věci. Že vidí to i ostatní tohleto. To, že tě někdo urazí, nebo že se cítíš být uražen, nebo že prostě někdo řekne něco, co se ti nelíbí, není hned důvod k tomu, abys prostě na něho mohl podat žalobu, nebo že prostě jako máš právo na toho nějakým způsobem atakovat. A jestli se jako bojíš, tak prostě se staň poustevníkem. Jako to, že prostě žiješ jako mezi lidma, znamená to, že musíš jako se nějakým způsobem psychicky zocelit, abys jako přežil. A ono ti to vlastně jako hrozně moc pomáhá. A trošku s tím souvisí i myslím to, když jako jdeš prostě na nějakou show a někdo tam řekne něco, co se ti třeba nelíbí. Je úplně v pohodě prostě říct, hele, tohle jako mi nepřijde jako v pohodě, protože mi to nepřijde vtipné, nebo protože prostě mám dědečka, co to zažil a fakt si to nepřejete zažít. Mně se třeba stává, že se někde ve společnosti řekne něco vtipného a já se tomu odmítám smát ze svého přesvědčení, protože to už jako prostě je moc. A lidi se kolem smějou. Tak na druhé straně jako profesionální klaun si říkám, aha, tak tenhle člověk se tomu směje a smích je bezva a my vlastně chceme, aby se lidi smáli, takže to v pořádku, jako já se tomu nesměju, on ano, ale jako nepoužívám to, mám svý jako prostě určitě hranice, ale zase jako už jsem se zasmála i pěkně nechutným věcem, to teda musím říct. Bracha? Poslouchej, jo? No. Nejlepší fanoušci jsou Židi. Z vlaku rovnou do kotle. Divný. Proto dokážu ocenit humor, když se mi někdo směje, ať jsem tlustej, ať jsem cigán, řekne něco, ale já to ocením a zasměju se, když to je fakt vtipný. Když to vtipný není a je to jednoduchý, jako třeba právě ta rasová tématika, pak se tomu nezasměju, řeknu, že jdeme. Vzhledem k tomu, že se jmenuji Martin Dežo, mě poněkud urazilo to, že jste řekl cigáni.
A ty si někdy viděl, že by měl krumpáč v ruce někdo jiný než cigán? Jakože do piči ze všech kašlů já dostanu ten černej. Existuje ještě něco víc rasistického, ty vole. Já vždycky říkám všem, humor by nikdy neměl mít hranice. Humor je od toho, aby boural hranice. Vždycky má bourat. Tak to vždycky bylo a mělo by to tak být. Vy jste takový ten typ, co když přijdete někam na koupák nebo do sauny, jak se předvádějí, znáte je? Jak chodí všude nahý, jako ani nemusí, jak s tím pérem. Sás, nevíte, kde jsou šatny tady. To jsi přesně ty, vole. Já věřím tomu, že někoho se tyhle blbý vtipy, který nemají hranice, dotknou. A někomu to ublíží, víš co? Na druhou stranu musí si říct, jako jestli jsi citlivý, tak jako nelez na stand-up, nelez nikam. Vy jste nezadaná, jediná, tady v celém sále jste jediná nezadaná. Kdo je ještě nezadaný? Zatleskejte, kdo je nezadaný. Tak u vás se nedivím, že... A pak se může stát, že člověk vypne tu kontrolku a přestřelí to. A že může odejít jako raněnej. Já bych ti tady mohl vykládat, vole, jako jo, ten člověk mi bude uprdele, prostě, jako je to jeho problém, že přišel, ne. Já to takhle mít asi nebudu, já nevím, jak bych reagoval. Já vím, jako, že bych asi prostě, že by mě to mrzelo hrozně dlouho bych na sebe byl nasranej, protože vím, že prostě jsem ho mohl pobavit třeba něčím, co by ho jako neurazilo. Protože jako nevíš, jaký je ten člověk, chápeš? Nevíš, jestli je to prostě kreten, co píše na Facebooku, protože prostě nemá práci, vole, a žije jako na dávkách prostě, nebo něco. A nebo je to prostě člověk, který si prožil nějaké trauma a není to o tom, že by se jako nesmál, akorát prostě tam něco nevhodně klikne zrovna v ten večer a prostě ho to urazí, jako jo. Nepřijde mi to nemorální, ty lidi si zaplatí peníze, že jdou na stand-up. A tak si najdi, co je stand-up. Najdi si, co je stand-up, najdi si, jaký stand-up dělá ten konkrétní komik a pak musíš vědět, na co jdeš, že jo. Když se jako podíváš na ty moje, tak to prostě musíš vědět, že je tam vulgarita, je tam rasová tematika, je tam urážení, je tam nějaká agrese a prostě jestli říkáš, no to není pro mě, no tak tam nechoď, to v pořádku, já to chápu, tak si běž, vole, na Štěpána Kozuba a můžeš, vole, si číst, vole, vtipy, vole, z Facebooku rovnou, vole, jako memečka, vole, jak si to piješ, víš co, prostě je tak jedno. Ale, co to tady máme, čiči. Ahoj Evo. Ahoj. Co je, se nudíš? No, já se nudím. Jo, hej, Evo, tak to jsme úplně dva nudisti, ne? Tak nejjednodušší cesta, jak vytvořit vtip, je, že si ho najdeš na netu. No, toho nevytváříš. Ale můžeš potom říkat, že jo. No dívej, svítí slunce. Ano. Dívej, tak ty Pražák řekneš, ty krása, to krásně svítí to slunčko. Ostravák řekne, První impuls, jednoduchý nápad, funguje to. Zůstaň u toho a jenom to nafukuj, posiluj, dokud to funguje. Jediný, co nesmíš, brečet. Řeš to, jak chceš tu situaci. Panikář, křič, hýbej obličejem, udělej 3 kotrmelce, ale to, že se rozbrečíš, nepoužitelný. Nedělej to. Už jsem se vrátil ze všech natáčení. Psal jsem si nějaký poznámky. Něco málo jsem i natočil, když jsem studoval vlastně vtip. Něco málo jsem i napsal. A vlastně teď je na čase to nějak zredukovat, zjistit tu podstatu toho vtipu a vymyslet vtip nebo gag. Já nejsem vůbec vtipnej. Minule jsem jel v Praze v tramvaji a byla tam těhotná ženská a chtěla, abych ji nechal sednout, říkám ti do hajzlu. Pak na ně všichni blbě koukali, tak jsem jim musel nechat, vole, sednout, protože šinču. Nechte paní sednout! Ona je těhotná! Tak jsem stoupil, nechal jsem jí sednout a ona, já bych vám přála vědět, jaký to je sebou tahat to 9kilový břicho. Že to takhle mám jako nastavený, víš, že bych jako nerad prostě si řekl tak a teďka už vím, co je vtipné a co není vtipné a toho se budu držet až do konce života. Zjistil jsem, že asi
vtipnej vtip nedokážu vymyslet. A gag už vůbec.